Vítám vás tady na 19. ročníku adventního jarmarku v Dolních Dunajcích. Děkujeme Alexovi z dětského národopisného souboru Dunájek za krásné uvítací slovo naší první adventní reportáže. Také jste se již těšili na adventní jarmarky? Na tu atmosféru, svařák a všechno kolem? Poprvé jsme si předvánoční atmosféru s písničkami, koledami a vystoupeními dětí mohli užít v Dolních Dunajovicích. Adventní jarmark se zde konal již po 19. Jaký program pořadatelka vedoucí dětského národopisného souboru Dunájek Marcela Korucová zvolila? Máme tady program folklorně zaměřený, máme tady pozvané spřátelené folklorní dětské soubory, vystupuje nám tady místní školka, mužský pěvecký sbor, klokaní boty z Drnholce, samozřejmě rozsvítíme tady náš krásný strom a přivítáme nového pana faráře. Závěrem ohňová show, vypustíme lampionky štěstí, máme tady opravdu toho spousty a zůstali jsme u tradičního programu, který tady máme zažitý. Hlavním programem, na který čekali zejména rodiče, bylo vystoupení dětí z Dolních Dunajovic. Program zahájili děti z místní mateřské školky. My jsme si s dětmi připravili pásmo básničku a písničku. Básnička s jménem Vánoční stromeček a písnička pracovní název Mňami Ňam a jinak tak se to jmenuje Vánoční pečení. Jak je to vůbec složité s tak malými dětmi vlastně tady toto nacvičit a kolik to zabere času? Je to v řádu dnů, děti jsou opravdu velice šikovní a tady ty básničky, písničky tak si pamatují velice snadno. Vy tady máte vlastně i stánek, kde se vyráběly s dětmi nějaké výrobky, takže co na tom stánku můžeme vidět? Nejmladší děti tak si připravili svícínky ve tvaru rybičky a mídla, berušky tak si připravili sádrové odlitky ve tvaru andílků a svícínky z korkových zátek od vína, motýlci tak koníček z pavertexu a vánoční ozdoby plus ještě každá třída něco napekla. Dalšími vystupujícími byli pořadatelé adventu, dětský národopisný soubor Dunájek, který připravil pásmo s vánoční tematikou. Samozřejmě i rodiče dětí z Dunájku měli svůj prodejní stánek. Děti z družiny základní školy v Dolních Dunajovicích měli připraven krásný předvánoční program. Pod stromečkem si děti píšou nějaké dopisy, takže co se tam děje? Aha, samozřejmě dopisy Ježíškovi a zároveň tady máme takovou adventní dílničku, kdy děti vyrábí stříbrné oříšky a můžou si tady zavěsit s přáníčkem na náš strom. A tak jsme se přesunuli pod stromeček, abychom to tam všechno zkontrolovali. A co si to tady vyplňuješ? Já tady dělám list pro Ježíška, co bych si přála. A co si tak dnešní děti přejou? Co by si přála? Já bych si přála keramiku na vyrábění. Takže ty ráda vyrábíš, jako ruční práce děláš ráda? Ano. A co by si z té keramiky vyrobila? Misku nebo hrníček. Tak a ještě se tady zeptáme kamarádky. Jak pak se jmenuješ? Kristýnka. Kristýnko, co ty si píšeš? Co by si přála pod stromeček? Výbavu na kolo. Abych mohla jezdit s babičkou na kole. Samá krásná přání, co říkáte? Předvánoční čas v nás vyvolává příjemné pocity a působí pozitivně na naši psychiku. Chodíte rád na jarmarky? Když je taková zima, tak chodím velice rád. Co tak si dáváte třeba, nebo co se vám na tom jarmarku nejvíce líbí? Tak většinou ta vánoční atmosféra, bohužel dneska úplně toho sněhu není, ale myslím si, že většinou ta atmosféra těch Vánoc a ta zima, tak to láká lidi ven. Pane starosto, tak konečně nám tady začalo sněžit, teda máme zimní období, máte toto období rád? Já mám rád celý rok, mě to jako, ideálně je to tady u nás, protože když napadne sníh, tak během asi 2 hodin zase roztaje, takže to je úplně super. Co myslíte, váš adventní jarmark je už vyhlášený, chodíte sem rád? No tak jako jsem tady už, já teď fakt nevím po kolikáté, ale chodím sem rád,
Já mám rád vždycky jídlo, pití, to je vždycky super. Co byste popřál všem občanům teď v tom předvánočním čase? Tak já každému vždycky přeju to, aby byl zdravý. To je to, co všichni nejvíc potřebujeme. No a aby jsme si mohli Vánoce užít, tak jenom ve zdraví. Takže hodně zdraví a spokojenosti do nadcházejících Vánoc. Vinčujeme vám šťastný a veselý nový rok, abyste se dočkali Krista Pána na přes rok. Abyste měli pohánky, pohambálky, žita od štíta do štíta, pšeničky od hranice do hranice, kobzoly plné hromady, sto kov ovsa do stodoly, do chléva pěkné dvě telátka, do kolébky švarné dvě děťátka, aby vám nikdy nechybělo chleba a po smrti fuk do neba.